máme tu další pokračování dívčí formace, budeme se učit další kroky. Budeme tancovat po základním kroku v čači, solotáce a kroku blinci. Tak, můžeme se připravit, pravou nohou začínáme. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, osm tasknu, a dva. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jednou ten konec, no. Lesknu a osm. Jdu za hlavu a od sebe. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm.